I k nám do Vítěz se dorazil Mikuláš. Vážený pán s bílým vousem, vzbuzující v dětech respekt, anděl s andělsky zlatými vlasy a vlídnou tváří a samozřejmě čerti, připravení vzít do pekla každé zlobivé dítě. Všichni byli nachystáni na tak vzácnou návštěvu. Samozřejmě jako každý rok se ani tento neobešel bez slziček a slibů dávaných Mikulášovi o tom, že už nikdo nebude zlobit. Za básničku či písničku si děti vysloužili plné pytlíky dobrot. Takže, Mikuláši, nashledanou zase za rok. Na vás příští po roce podívat. A zeptat jste, se musím zeptat Lukášku. Lukášku, byl zhodný? A ve škole, co pak ve škole? To je to dobrý ve škole? Máma! Ale čerté. To je pro ty nejmenší děti, které ještě mají zase navíc. Děkuji. Prosím. Seznám se tady, že ti děkuji. Čerti, čerti. Jo, jsou hodní, že babičku máme hodný děti. U mravenčí skály, tři mravenci stály, neměli co na práci, tak na kytary hráli. Uncaj, caj, caj, cára, uncaj, caj, caj, cára, uncaj, cára, uncaj, cára, uncaj, jaj. Pod naším okýnkem rostou tam dvě růže, pod naším okýnkem roste tam štěp. Jsou na něm jablíčka, trhá je Ančička, jsou dobrá, jsou sladká, jsou jako med. No ty jo! Čerti, tak zase nemáte žádnou práci tady. Za to hezké zpívání. Děkuji. Ale my se zeptáme maminky, jestli bylo děťátko hodné. Je se ti líbí pak. Jsou hezké. Jsou hezké. Jakoby. A ještě sestřičce. Dobrý večer. Děti, my jsme se na vás přišli zeptat, jestli jste byli hodné. Vánoční sníh jiskří krajinou, mráz pospíchá cestičkou bílou. Létnový tón tichem proniká, přírodou zní štědrá muzika. Stříbrný smích zvonkem zacinká, to usíná dítě v peřinkách. Teda já. Kláry. Dobrý večer. Žertisko jedno. Chováš se. Adámku, my jsme se přišli zeptat, jestli jsi byl hodný, člověče. Byl jsem. Jo, maminko byl hodný. Byl hodný. Nezlob. Nikam nebudeš nikoho odnášet. Tak asi andělí tak teda naděl. Můžu nadělovat, já toho mám nějak moc. Tady toho mám tolik, že například tady je jedna taška, tady je druhá taška a tady ještě Adámku. Počkej, tady máš ještě ta taška. No ty jsi teda musel být tak hodný. Vem to všechno najednou, to ani neuneseš. No teda to musel být hodný chlapec. Já se říkám, jo. Prosím. Dobrý
nějaké je pak vás je víc. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebyli. Čertí. Počkejte, buďte hodní čertí. Třeba nám ty děti něco hezkého zaspívají. Třeba nám slíbí, že budou hodnější. A nebudeme je muset odnést do pekla. Máte minutu! Narodil se Ježíšek, koupil nám kožíšek. Dlouhý chlupatý a ty mu byl na paty. Já bych tleskala. To jsem byl původně já. Smrtelnici. Už matrý jaj. Dobrý večer. Ahoj. My jsme se přišli na tebe zeptat, jestli jsi byla hodná celý rok. Čertený pokoj. Buď hodný, čerte. My nejprve poslechneme, jaká holčička byla. Jestli byla skutečně hodná. My nejdřív střílíme a pak se ptáme. Byla. Maminko byla hodná. No, trošku. Trošku byla hodná, nebo trošku zlobila? Taká budulínka na projezdku po lese. Pilaši s ním hrem do len, ale chce ho unese. Výborně. I my děkujeme. A co jsi dělal, že jsi nebyl hodný? Protože já jsem na školu stál a... A málo jsem se přikryl a jsem nemocný. Aha, ne. Tak ty se musíš přikrývat peřinkou, neboj se, on ten čert. Jedna luka až kukačka zakuká, kuku, kuku. Pan kukačka už se kukala, ta panenka zaplakala. Kukačko už nekukej, na panenko neplakej. Ty jsi tak šikovný chlapeče. Dobrý večer. Čerti, jděte bokem. Anděli, čerti pryč. My tady máme samý hodný děti. Ano, my víme. A co rodiče? Ale my jsme se přišli stejně přeptat, jestli je to pravda. No to je v pořádku, to můžete. A to já se musím podívat tady do té knihy, víš? To je potřeba. Ty seš vodnulka, víš? Zajíčku, proč nám chodíš do prdí? Nezlobte se na ně. Neboj se, Váli. Proč tam chodí do prdí? Bojím se, už jdu sám pryč. No to bylo hezké, my tleskáme. To se týkali čerte, pojď. Byla hodná. A nebylo tam vůbec nic, co by se mělo vylepšit. Malinko, jo. A co tam, pak to bylo? Je to tam na štíru s tím úklidem. A ve škole moc pěchá. Hlavně, že tam není pomalá. My máme čerti, ale ty čerti jsou strašně hodní. Jenom jeden. Ano, buď s maminkou. Dám, nejde. No, a Natálko, a tak nám teda něco zaspíváš, nebo předneseš nám nějakou básničku, no? Abys trošku teda zlepšila to, že jsi malinko takhle trošičku hodná nebyla. Tak to zkus. Vánoční stromeček zavoněl v pokoji, maminka u stolu jablíčko rozkrojí, a až ho rozkrojí, uvidí hvězdičku, co byla ukrytá v červeném jablíčku. No, a to je krásná. Natálko, to máš od pana Mikuláše, že jsi byla tak hodná. To by se nám právě my potřebujeme v takhle kulturní vložku. No, ale nevíme radši tu míru, jo? Radši, ne, jo. Já si myslím, že... To 60, mám to napsaný. To dobré. My přijdeme určitě s balíčkem. Mějte se hezky. Na shledanou.